Ahoj, jmenuji se Lukáš a dneska vám budu říkat o mém autě Golf MK3 GT. Ahoj, já jsem Laďa a já vám budu povídat o svém vozidle Opel GT z roku 71. Tak auto jsem se dostal tak, nebo k těm Golfům MK3 jsem se dostal tak, že kámoš měl Golfa, vozil mě v tom a strašně mě to bavilo. Měl to takový dosnej tuning, jo, nebylo to nějaký pěkný, ale měl tam urvaný katalyzátor a strašně se mi líbilo, jak to auto řvalo, jo, bylo to taky prasácký. Ale bavilo mě to. A potom vlastně v 18, jak jsem si udělal řidičák, říkám, tak jaký auto si teda pořídím, že nechtěl jsem žádnou Fabiu, nechtěl jsem ani Fiata. Takže jsem si řekl, že ten Golfíček by byla docela dobrá volba, tak jsme tady s tátou potom hledali a potom jsme tady vybrali tady tohle, co mám teďka. Když jsme ho pořídili, tak auto bylo v originálním stave, nebyly tam žádné úpravy, bylo to prostě v origu. A Lukáš vymyslel nějaký tuningové úpravy, jako je snížení podvozku, Jasně. širší kola, borbety, Jiný světla. A pak jak jsem dal 107, tak jsme to celý předělávali. No, potom jsem se dal senku, to bylo takový štěstí, neštěstí asi, protože pojišťovna, že jo, zaplatila. A potom jsem si tam mohl udělat ty úpravy malý a větší podle sebe, jak jsem jako chtěl. Dělali si blatníky, chladiče. Ano. Dělali jsme to s tatou tady u nás na garáži, takže to byla taková příjemná chvíle vždycky. A opravovali jsme tam ta chladiče, celou chladičovou stěnu, blatníky, nárazníky se lakovaly a i dveře pravý přední. Spodek se ošetřoval, vyvařoval. Spodek se ošetřoval, vyvařoval se, protože tam bylo pár míst takových, které potřebovali trochu. Tuningový výfuk tam potřeboval. Tuningový výfuk a náhradní díly se shánějí opravdu jednoduše. Když zadáte Golf 3 díly, tak to najde, jejich stránek je asi 50, všude jsou. Táta má ještě takovou dobrou objednávkový server, kde se dají prostě sehnat všechny díly, které jsou potřeba. Autem jezdím jakoby každodenně, je to moje daily auto, nemám žádný jiný, kterým bych mohl jezdit, takže ho používám na denní bázi, ale stále si to užívám, tu jízdu tak, že vždycky, když si sednu, chytnu za ten volant, nastartuju a slyším ten zvuk, ani nestartuju rádio, protože mě strašně baví ten zvuk a jedu si, jo. Baví mě ta jízda v tom, v zatáčkách to drží, je to parádní. Není to, jak když si sednu k mamce do Dustra, tam mě to nebaví ta jízda tak moc. Takže vždycky si to užívám a i když tím jezdím každý den. Nejlepší je jízda na Rýmařově, že jdeme spolu, že? Nejlepší. Já s tím Oplikem, ty jedeš tím Golfem. Se předháníme a je to paráda tam. Samozřejmě bezpečně. A v Rýmařově mají dobrou zmrzlinu. Ano. Auto Opel GT jsem koupil v roce 2017 od staršího pána někde od Hradce Králové, který potřeboval peníze na další projekt. Auto se mi líbilo s svým designem, protože jsem vždycky hledal nějaký starší auto, sportovní auto, ne vyloženě jakoby historický, který nejedou, ale chtěl jsem si užívat jízdu s tím autem. Dříve, když jsem byl malý, tak jsem mýval angličáky, hrával jsem si s něma, takže jsem se dopracoval ke skutečným vozidlům. Mám takových aut více, mám nějaké Japonce, pak mám Corvettu C3, což vlastně Opel GT je napodobení na americké korvety a říká se mu německá korveta. S autem je úplně úžasná jízda. To můžu potvrdit, je to parádní, užívám si to vždycky. Jenom tam sednete, přivážete si pásy, sedačka je tvarovaná, takže si připadáte jak v kokpitu letadla. Jenom létání je krásnější, se říká u tady toho auta. S autem jezdím potom na srazy veteránů. Asi nejlepší historka, která bylo, když jsme byli na Slovensku, jelo se Trožnova pod Radoštěm a bylo to 200 km Československem. To znamená, že z Radoště se ujelo s těma staršíma autama 200 km. Byli jsme v jednom skanzenu, teplo, duben, tam bylo 30 stupňů. Všetci vařili, že vyvařovala voda, takže někteří zastavovali už po cestě v té koloně, jsme se dostávali k tomu skanzenu. Bylo to takový jako zajímavý, s tím autem jako vždycky nevíte, co vás potká, ale vždycky jsem s ním dojel, nikdy mě nikdo nenechal stát.
jak auto schládli, každý dolil vodu a normálně se pokračovalo dál. Super. Perfektní jízda bývá přes vesnice, po městě, kdy už jsou slyšet z dálky, protože to má laděný výfuk. Takže lidi se otáčí, koukají na to, co to je vůbec za auto, protože moc jich tady takových není, tady těch Opelíků. Ještě v takovéto úpravě, tak tohle, že? No, má to originál úpravu Lang od roku 97, takže vypadá to zajímavě. Sportovnější, no. No. A to má nějaký lepší motor, nemá? 1.9. Má to výklopný světla, jak Corvetta má vlastně výklopný jakoby nahoru, tak tohle má převracecí, manuálně se to ovládá od řidiče, kdy musí člověk zabrat prostě páku, aby ty světla otevřel. Vypadá to taky zajímavě. Lidi na to koukají, na srazech to chcou ukazovat, děti na to koukají, každý to fotí. Je to příjemný pocit. Protože každé auto má svou duši.